Ahoj, děti, podíváme se na stranu 40, je nadepsána měřítko mapy. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, měřítko, co to znamená? Hm, moc tomu nerozumím. Dívám se tady na video a pouštím si vysvětlení měřítka mapy. Takže měřítko mapy, mapa, nějaké kopce, pahorek, kopec, vrch, měřítko, hm, jedna ku 200 tisíců. Tak, vzdálenost, pahorek, vrch. Na mapě nevím. Zjistíme pomocí pravítka, takže 0 k pahorku u vrchu odečítám 3, 3 cm. No a ve skutečnosti, no jak to mám zjistit? Aha, to mi pomůže měřítko. Jak? 1 cm na této mapě rovná se 200 000 cm ve skutečnosti. 3 cm na této mapě rovná se 3 x 200 000 cm ve skutečnosti. Takže 3 x 200 000, 3 x 2 rovná se 6, 5, 0. K tomu 600 000 cm. No, to je pro mě dost nepředstavitelná vzdálenost. Převedeme to na kilometry. 1, 2, 3, 4, 5, 0. Pryč rovná se 6 km. Takže 3 cm... Na této mapě znamenají 6 km ve skutečnosti. Teď mi to začíná být jasnější, takže si půjdu do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a doplňte. Potřebné údaje změřte a vyčtěte z mapy. Tak, mapa, co na ní vidím? Obec lhota, obec pomezí a měřítko 1 k. 30 tisícům, Tak jdeme doplňovat. 1 cm na mapě rovná se, a to je to měřítko, ku 30 tisícům, takže 30 tisíc cm ve skutečnosti. 1 cm na mapě rovná se, ale pozor, kolik metrů. Vztah mezi centimetry, metry, takže 100 cm rovná se 1 metr, metr je delší jednotka, takže jich bude míň, tak dělíme s tém dvě nuly pryč. Jedna, to jsou decimetry, tady to jsou metry, 300 metrů. 300 metrů, ve skutečnosti lhota pomezí, takže tuto vzdálenost musím zjistit za pomocí pravítka 0. Do lhoty a u pomezí odečítám 5, Pravítko si tady ještě nechám, budeme ho potřebovat, takže 5 cm. Tak, 1 cm na mapě 300 m, 5 cm to je 5x víc, 5x3 15, 2 nuly k tomu. 1500 metrů ve skutečnosti je to z lhoty do pomezí. Podívám se, ale ne, ještě ne. Víte co? Chtěl jsem se podívat na řešení, ale vy si to zkuste D E F a já, aby se, protože tady budete Vilémov a mosty. Tak já vám to tady změřím 5 cm, taky 5 cm. Takže tady zapíši A pozor, tady je to na kilometry. Tak na chvíli si přerušte video a zkuste to a za chvíli to zkusíme spolu. Tak, video jste přerušili a zase zapnuli, nebo jste počkali. No, to záleží na vás, nevadí. Tak, jdeme na to. Jdeme na to, 1 cm na mapě. Kolik centimetrů ve skutečnosti? Tady je měřítko, ale pozor, jedna ku 500 tisícům, 500 tisícům. 500 Tisíc. Tak, a teďka pozor, jeden centimetr na mapě rovná se kolik kilometrů. Tak, pozor. Tady jsem to převáděl na stovky, nebo dělil jsem stovka, na metry jsem to převáděl, pardon. Takže decimetry, metry, tak to by bylo pět tisíc metrů. Já si to tady napíšu. Jeden, pět tisíc metrů, a teďka na ty. Kilometry, takže 1 kilometr rovná se tisíc metrů. Je to Je větší jednotka, bude toho tisíckrát míň, takže ty tři nuly pryč. Takže když je takhle odělám, tak to je jasné. To bude 5. 5 km. A předtím jsem vám naměřil 5 cm, takže 5x5, pět 25 kilometrů, ale pozor, Fígl, tady to je na metry, takže pozor, H, zase zpátky, tady jsem měl těch pět tisíc, takže 5 pět, dvacet 25 tisíc. No a já jsem se sám mal nachytal. Tak a teď už se podíváme teda na to řešení. Ano, ano a tady, no doufám, že jste se nenachytali. Jo? Bylo by to 25 km, ale tady jsou po nás požadované metry. Tak, prosím vás, rozumíte trochu měřítku mapy. 1, jeden cm na mapě, tohle to ve skutečnosti nebo jiné měřítko. No a potom už je to jenom o správném naměření, vynásobení a správném převedení.